Můžeš trošku, pane bože. No. To mám se poplatit. No není prdel, oni už jdou. Ne, ani hovno. Ona tě zaživí. Víš, dobře. Víš, že to bude dobrý. Nervuj se, fakt. Já budu naštvaný. Budu úplně drsný. Nevidíš, jak jsem drsný. On bude jaký drsný. Drsný. Ne. Budu drsný. Ne, to je prdel. To je borec na to, že? Jo, kalimetor nebo kalimetor? Je natáčí. Točíš to. Korále. Sandále. Slunko, stoj. Mix. Stoj. Jak je to dál? Chtěj do světa jet. A čekaj, až peníze mají. Já nevím, Mama. Zapni tam. S mojou láskou Matoušek. Matoušek je mokrej. Ubij to! Nechci. Ty to určitě dělá, ty vole, že se tak bojí, ty vole. Že vás vydeptala, chápeš? A ona... Fakt? Kdyby se neměl. Dvě hovna. Ne, už mi ukázal,